můžem. Leto... Já na to moc nevidím, já se musím spolehat na to, co vidím, víš? Já si to típnu. S váma. A... Ještě jdu. Šuma, tam je hozí. Požár zdokumentován. Tenhle tom velkým dílem baráku byla to bydlířka. Už se tam plácá. Hele, tomhle baráku naproti, jak je tam má tu i tu stříbrnou střechu, tam bydlířka. V tom nízkém? Ve velbojím. V tom vysokém? Hmm. No, no. No dobře, jak tam bydlířka. Já jsem přišel o ten jez. Tamhle vidím prd. Tady je to takhle pěkný, že se to no, není. Kraj, tak už tam kus uvidíš, ne? Nespadni na vodu. Ještě kousek můžeš. To znám. Postujte mi, postujte. Sedni. Odpočin si. Odpočin si. Daráš, prosím tě, zůstaň mi na místě. Zůstaň tam. Ale ty snad jo. To nechápe.
No už vidím jednu nutkyni. No jsou opravdu. Už pojďme zdráj. Má úcta. Co to je? Tady je vidět, jak má ty uši. Ten je teda. On má takovou velkou hlavičku, vej. Ty na něj podívat nebalaj. Hele, sluníčko, jupi, tak teda si zůstaneme. Zůstaneme tady. Půjďte. Moc si bylo krásně ráno. Takhle, no, takhle to bývá. Dopoledne toho nic málo a pak to bylo. Já jsem včera jako chtělo, by to sluníčko set. Jo. Dneska za to budu. Jo, tak s ní ona taky. Ale to malé, tady to ale mám jí tak těch 18-20 kg jako dospělej, to je dost. To je dost teda. A co mu vaříš vlastně, nebo žere pixty? Mám taky, ale vařím mu maso, on to má nejradši, vej. Já bych to taky vám nežrala. To bude zajímavé. Koukala jsem mu nějaký a ty mu chutnají, ale to má jenom jako doplněk, no.
Ahoj, vidíte, já jsme mojho pejska z Borasu nikdy neviděla. Já si říkám, co to je za fešáka. To je nějaká směska, vy to budete znamenat, nebo je to fakt rasa? Ne, terrier nějaký rop. Skyterrier. To je úžasné, jak už je, jak to může vyrůst takhle úžasně. Je to nízký, to bude, dostanou mu to i všechno takhle. A to ještě nějak to je mu 5 měsíců, vy máte taky štěně. No. Ale vy budete prát, protože to je naše jako prase. No ale on má tu hlavu hrozně malý. To tady je nával v tomhle dečku. On je na to zvyklý celý letos, já ho hodím do sebe, aby nechali chladnout. A všichni se na něj vrhají, a když se na něj nikdo nevrhá, tak je většině. Aně má 39, ráno měla vašek. No. Mladý Vašek měl taky. Jo, já, oni asi, jak jsem byla pryč, tak jim bylo tak smutno, že on nemocněli. A těch ženských. Si užiješ, ne? Kdyby jsi se zmínila na 2 vteřiny o mě, taky by to nebylo špatný. Že to umím používat. Naše plemeny naprosto zanedbané. Já chtěla Mádiho psa, ale pak Michal říkal, no zase vem si úplně Mádiho, tu máš kočky. Tak jsem chtěla větší. Ty máš ještě kočky. No, znáš je vůbec. Kočky chodí domů oknem a jedí, když on není zrovna doma, mají svůj pokoj, aby jim tam nemohl. Honí to s huronským dřevem po zahradě. Nelíbí se mi. Chtěla jsem ho vzít malýho. Chtěla jsem ho vzít menšího, ale, jo, ale bylo mi mu 2 měsíce a prostě oni se ho začali bát. A to je konec, no. Mám to asi po práci. My jsme měli předtím, že jsme měli pejska a přivedli jsme kočičku. A to bylo